chtěl. Tak já jsem tady povědět vám něco o HP Store a Trigger, což je takový zajímavý nástroj a věc je trošku jinak spouště to PH, který dělám. Já bych se zeptal, jak se to je, nebo máte zkušenost někdo z Trigger, který používá toho nebo něco podobného? Aha, tak já bych možná pověděl nějaký úvod, tak abychom věděli, o čem to je a o čem já chci mluvit. Já jsem to sice nazval, jak psát a spouštět testy s ID na vzdálených strojích, ale v podstatě se to týká nejen testů, ale týká se toho, cokoliv dělám. Jmenuji se Zenkate a pracuji pro společnost Cloud Digital, je to britská společnost, kde se dělá v Londýně, známém Silvergrantovalu, který vlastně je tak úžasný a je takový poškodný pro nás na šorkoči. Tady prvně spolupracujeme s firmou Cursor, což je místní brněnská firmička nebo firma. A kdyby náhodou jste hledali práci, tak jak už pár lidí se tady stalo, tak určitě to nabíráme. Ty jsi se napsal nějakou knížku, v HP Nudě jsem šel s takový úvod do HP Nudě, takže to chtěl updateovat, ale jako mimo to furt ještě tak nějak funguje a dá se to užít. Tak, já když skočím na ten pak, tak co to je? Je to nástroje pro vytváření a konfiguraci aktuálních vývojových prostředí. To je nějaká definice z Wikipedie, ale v podstatě to znamená, že to nástroj, který vám zjednodušuje tu práci na konfiguraci a zprávu nějakých virtuálních mašin, na kterých vy provozujete to PHP, na rozdíl od toho klasického postupu, na kterých jste možná zvyklí nebo jste byli zvyklí, kdy máte nainstalovaný PHP, máte nainstalovaný Apache na svém desktopu, tam to všechno pouštíte, tam to všechno debugujete, tam to všechno ladíte. Ono to nějak funguje, ale má to pár nevýhod. Ale když počet zpátky k tomu backendu, tak jak to funguje? Ten backend nástroj funguje na nějakým providerem. Nejjednodušší, kde člověk může začít, tak je VirtualBox, což je nástroj, který je zadarmo, na který můžete spustit virtuální mašinu, virtual machine, což může být Linux, Linux, Ubuntu, Fedora, může to být Windows, cokoliv chcete. Pak máte možnost použít takzvaný provisioning, to znamená, že vy si naimportujete nějaký čistý box a pak si můžete nastavit pomocí nějakých scriptů, ať je to chat, Puppet, Ansible nebo cokoliv podobného, co tam chcete nainstalovat, jak to chcete nakonfigurovat. No a pak vy jako developer spouštíte to PHP, přistupujete k tomu virtuálnímu stroji, většinou přes SSHčko a všechno běží na virtuálním stroji. Proč? Tady je hezký obrázek a prostředte hodně. Say it works on my machine, one more time. Takže vy něco vyvinete, něco spustíte, jste šťastní, to funguje, a zákazníky bez zpátky to nefunguje. Vy budete stát za svým, že to funguje, já jsem to odespoval. Ale na něčem jiným, než to běží na produkčním serveru. Takže proč my to používáme, proč to by to použilo? Je to izolovaný prostředí, to znamená, když vy máte ten box, tak pouštíte věci na tom jednom boxu. Ten box neměl by být zpravně tím zahraněným ničím jiným. Takže ten box by měl být stejný jako produkční server, nainstalovaný PHP, nainstalovaný Apache a tím to končí. Ve chvíli, kdy budete mít trošku jinou konfiguraci i pro jiného klienta, tak si můžete mít jiný box, kde zase protěží to tak, aby to bylo nebylo zahraněným ničím jiným. Standardizovaný úrovní prostředí, to znamená, všichni lidi ve firmě pracují na tom stejném. Takže my jste v situaci, že pracujete na projektu, najednou máte deadline, a najednou někdo vám pověděl, že to nefunguje. Je ten Apache a PHP, já jsem tady něco nainstaloval, teď to celý spadlo. Když všichni lidi jdou na tom stejném, tak máte záruku, že když se něco děje špatně, tak prostě někdo může pomoct, nebo prostě všichni aspoň mají nic stejný problém. Vyvolá prostě stejné jako produkční servery, ono se to točí všechno kolem jedné věci, aby to, na čem vidíte, tak bylo to stejné, nebo aspoň co nejprodnější, na čem to běží. Takže to si myslím, že taková dobrá myšlenka. Člověk se na to zvykne velice rychle. Taky jsem dělal na Linuxe, taky jsem to spouštěl na nějaký mapu, ale ve chvíli, pan člověk musí najednou rozpohybovat ten cache, tam najednou schání někde skompilovanou knihovi, kdo by odkadil, nebo kdo by skompilovanou druhý tým, tak to není dobré. Další výhra z toho je, že prostě ve chvíli, kdy něco se vám stane s tím vaším boxem, tak vy ten box prostě zrušíte a pustíte ho znovu a nastavíte. Takže nejste v situaci, kdy najednou
prostě všechno se vám zrupí a vy můžete nic dělat. Takže tohle je pár důvodů, proč je jenom použil jako background, tak proč možná na to přijít, pokud jste to ještě neudělali. Jednu zajímavou věc, na kterou jsem narazil, musím se přiznat, že jsem to nevěděl, pomocí pluginu vy toho provider, ten provider může být úplně něco jiného než člověk. Takže musí to být nějaký retrobot, musí být to být VMware, ale ten VMware vám může pomoci spouštět instance na AWS Exitu nebo Rackspace Cloud, takže to Ocean, takže ten box může běžet úplně někde jiný než u vás a že to SSAčko není důvod, protože to nefunguje. Ale to je taková věc, kterou vlastně na začátek člověk nepoužije. Tohle je docela zajímavý. Zmínil jsem se o Provision Leaker a těch nástrojích, které jste použít. Tohle to je screenshot z Ansible website, kde Ansible nástroj můžete použít na provisioning a jednoduchý takovýhle formát, kde si můžete vygenerovat skript, který pak použijete na ten provisioning. Takže to v podstatě může udělat jeden člověk a pak to nazdílet ostatním a ostatní je můžou si můžou spustit a můžou si nastavit ten box tak, aby všichni tak stejný a nemuseli trávit spoustu času instalací a nastavování a odlaďování, či někdo má to a někdo má to. Takže to bylo takový rychlý úvod do toho. Já pak udělám nějaký live demo, doufám, že to bude fungovat. Jak to funguje a jak se s tím dá dělat PHP Store. Když jsme na to přešli, tak jedna ze zásadních věcí ten problém, který jsme měli u PHP Store, byl ten, že jak to spustit, jo? Protože PHP Store běží na mém desktopu, ale ten PHP kód je spuštěný někde jinde. Takže tam, kde ten PHP Store opravdu pomáhá, je provázanost na nástroje tak, abych já to byl schopen spustit na tom boxu a tak, abych to byl schopen i odebugovat na tom boxu. A i další nástroje, které používám pro vývoj, tak aby mě na tom boxu fungovalo. Takže já nechci být v situaci, kdy budu mít nastavený projekt, budu mít nastavený box s PHP a teď budu chtít spustit PHP, což je věc, kterou vlastně běžně dělám, chci mít to svištěho a svištěho to rychle, tak budu chtít, aby ten PHP běžel na tom boxu, tak aby prostě ten výsledek byl takový, jaký čeká. Já bych chápal situace, kdy PHP budu mít na svém desktopu a vlastně to běží někde jiné lidi konfrontace. Takže ta změna jo, takže tady, když jsme na PHP Store, tak ten migrant se někde skrývá pod tools a ten PHP Store mě umožňuje vytvořit si v podstatě ten box in your projectu. Můžu ho ten box spustit, můžu ho pozastavit a můžu ho jezit zlikvidovat, když ho nechce. Tak to je taková pomůcka, která pomáhá, ale samozřejmě nebrání vám nic v tom, aby pokud nechcete to spouštět z PHP Store, můžete si mohli spouštět lepší nebo mimo PHP Store. Jak to pak funguje v tom PHP Store, tak to je zajímavá věc, která se objevila v obrazi, tuším, že to osmičce, nebo to svýho času nežádnější věc. A to je spouštění toho PHP, remote interpreter na vzdáleném stroji. Takže v tom PHP Store mimo to pak ukáže, tam je to schovaný někde v interpreters, člověk musí nastavit to PHP, že bude remote. Na tom remote, ale tam se pak mají nastavit několik způsobů, jakým způsobem v podstatě PHP Store to spouští a komunikuje, ať už je to přes webinar, kde jsme ty webinu a v podstatě všechno, nebo si můžete ročně nastavit SSDčko, anebo je tam něco, co se nazývá Performance Configuration, tam se nechá použít například SFTP, kde se to nechá použít i SFTP. A výhoda je v tom, že v tohoto chvíli si tušíte, že pak můžete jít i kratr dál, že to nemusí být nějaký virtuální host na vašem stroji a v podstatě to může být kdekoliv jinde. Tady je ta ukázka toho PHP limitu, kde v podstatě bych já to mohl nakonfigurovat tak, že mi to běhá někde jinde, tak je to, že já použiju právě ten remote interpreter. To spouštění PHP unit a zároveň nastavit PHP unit tak, aby PHP Store vědělo, jakým způsobem to spustit. Jeden z problémů, který vy pravděpodobně budete mít, je, že na tom vašem desktopu to budete mít uložený
ten náš projekt někde jinde, kde to bude nasdílený na tom virtuálním stroji. Zapomněl jsem možná zmínit, že ten podstatný detail je, že ten projekt, ty soubory, ty udržujete na svém desktopu a pomocí pouze to nastavíte, našerujete na ten box. Takže pointa toho, kromě být ten remote interpreter, je vždycky nějakým způsobem vysvětlit ty číslo, jak je to namapovat, kde je to vás a kde je to našerovaný na ten box. Tady pak už je nějaká otázka, jak je to spuštěný. Docela zajímavý na tom je jenom ta spodní část. Tady to je způsob, jakým PHP je spuštěný, kdy PHP Store vezme to spuštit zase za PHP a parametry, které budete potřebovat, například X2, nebo tak podobně na tom remontu, tak to předává všechno samostatně. Takže ta výchozí konfigurace v podstatě nulová, všechno to udělá pro vás. Když se to zase tak moc teda nemusíte, takže ta learning curve, tak abyste s tím mohli začít, opravdu je nízká a určitě bych vám vypočoval zkusit to, ten konkurenci nainstalovat a zkusit to PHP možná zkoušet trošku jinak. Já teďka zkusím zkusit PHP Store a ukážu na nějakých jednoduchých příkladech, co se musí udělat, protože čas od času je to trošku konfigurace, kterou člověk musí udělat. Já jsem tam nachystal takový malý projektík, který je zpřístupněný na GitHubu, kde jste se mohli chtěli podívat. A já jsem ji začal také nějaký jednoduchý klienty začít, než nějaký Hello World. Takže tady mám skript Hello World, který já bych chtěl spustit a chtěl bych spustit na tom Vegan Boxu. Než ho spustím, tak se ale podívám na konfiguraci Výčky stromu, kde jednu možnost, kterou jsem zmínil, je jedna skáčkovka někam jiná, ale že v podstatě jedna z možností, kterou vy uvidíte u spousty open sourceových projektů, že budete mít v podstatě v roku toho svého projektu Vagrant File, ten bych ukázal, možná by bylo to zajímavý. Já bych se podíval na nějaký boxy, který už tady mám nastavený, který nastavovat nebudu, tomu, aby jsme ušetřili čas, tak tenhle sprint, který já budu používat, tak tady je nějaký program file, který v podstatě je konfigurace toho, že já spouštím nějaký box, který jsem třeba importoval z Ubuntu 14 LTS, mám tady nastavený port formatting, to znamená, že Apache nebo webový server, který mi běží na tom boxu, tak já si ho formátu, že mám na tom svým desktopu, můžu normálně vypnout browseru. Tady mám nastavené jenom nějakou právě, protože mě to dneska dělalo tady nějaký příkusy, tak jsem zkoušel, co si dělá. Tady je podstatná tato část. Ten synchronized folder je tohle, kde to sedí na vašem stroji, na vašem desktopu. Tohle je, kde to bude zpřístupněné na tom boxu. Tohle je podstatné, protože na Linuxu můžete mít situaci nebo na OSX, kde ta cesta může být stejná. Ale rozhodně na Linuxu ta cesta bude jiná, takže tam to je podstatné. No, a to je v podstatě všechno. To provizioning pak by se někde objevil asi tady, pokud byste volali Anci to nebo cokoliv, ale jsem dál zatěžil. Když půjdu zpátky do PHP Store, podívám se, jak je to nastavené. V konfiguraci to najdu pod tools, najdu Vagrant. Není vidět. Tam, jo. No, když si posunete do toho, prosím. Začíná. No. Tak, teďka když jdu do toho Vagrant, tak ten Vagrant, ten větší story je docela chytrý, že si dokáže si načíst, jaký boxy já mám importovaný, to znamená, co já bych se mohl vytvořit. Dokáže si načíst nějaký plugin, co jsou k dispozici, ale pro mě to je podstatný, že pokud ten box nebo drive pro ten projekt, tak já ho můžu i nasměrovat do nějakých existujících boxů, tak já mám nachystaný, který můžu. Takže tu chvíli já mám nějaký to Ubuntu už tam nachystaný, mám tam nainstalovaný PHP pro všechno, to je zkrátka čas a to je všechno, co já potřebuji pro ten svůj projekt. Když pak si půjdu do konfigurace, tak jak jsem zmínil,
tak do toho úspěchu je ten remote intent, který se zvolává někde pod hlavy, čili je to zpěčky, a tady máme remote intent. Tak, takže on je tady vydává, že to není puštěný, že je měl hodně kontrolovat. Tak já ho tentokrát, já ho pustím, který je působ. Já to radši pouštím ručně, ale když si volíme, a je to tak, to zkusím tady. No, takže teď udělám vejmen a on je spouští ten aktuální stroj. Trošku počkám. On teď dělá to, že kontroluje, jestli ten moc je aktuální, on se tady bude prezovat. To je zrovna tady na tom rychlém internetu je něco, po čemu moc netoužit, protože radši lidi to nekontroloval. Takže budu muset počkat, až nebyla stát, protože ještě na internet, tady se to budu, nebo mi to budí. No, tak vybavíte. Nebo se přichodí kam, ale aspoň mi to pustil. Takže teď, že se pouští, sesenčko je někde na pohodu 2 přístupně, no, a naši lidi to vybírají. Takže já jdu zpátky na nastavení toho PHP, aby tam se nás nemohli ten metr. To je to pomoci si tady spouštět konfiguraci. Já už tady mám nastavení, to je to plate. A teď kliknu nějaký refresh. A on je schopný pomocí nějakých helpů na detekovaci, kde je to PHP nainstalovaný, jaká je to verze a jestli je tam nějaký pak k dispozici. Takže to je to, co já chci. Že když tohle to běží, tak teoreticky já bych měl být schopný kliknout na ten náš Hello World. A on by to teď schopný zpustit a on by se nám měl zpustit, jo? Že vidíte, FireGrams ho nic jiného to nedělá. Takže spustil se to na tom vzdáleným strojem, protože ho to ví. Ale jak vidíte, je to taková věc, která by nám mohla pomoct. U toho nastavení FireGrams, tam je to takový nějaký účel. Myslím si, že to ještě nemá nic odladěný. Jednodušší je kliknout to na SSH a stavit si to ručně, protože na tom webmetu ono to je fajn, ono vám nadetekuje všechno, ale tím, jak to detekuje, tak prostě je to pomalé. Pomalé to zpomalé. Takže já to tam takhle vezmu, dám zkontrolovat link, tak já to detekuje. A už to můžu zkusit. No, pojďte na tom SSAčku, je to podstatně To mainframe, tam jsem teďka trošku podváděl, protože abyste to SSAčka, abyste to mohli spustit, tak vy mu tady právě musíte nastavit, jak je to namapovat, aby on věděl, že ta cesta na tom stroji je jiná. A to v podstatě se dělá, co zní divně, tak nastavíte si nějakou deployment konfiguraci, která to připojíme stejně, já jsem použil u toho SSHčka a ten mapping se tam nastavím, že ta cesta, která je nějaká volková z konzerní sobota, bude je nastavená pouze na ten data. Takže tohle je to jádro toho cenního, jak vysvětlit větší slovo, kde to pustit, jak to pustit. Takhle v podstatě běhá PHP, jak jsem zmínil, jedna ze zásadních věcí, kterou píšu toho, jak je schopný spustit nějaký test. Já mám nějaký starý testy, kde dýchám nějaká hrušky, ale když se na to podívám, tak to je nějaký jednoduchý mokovací test na nějaký magnet, jednoduchý klient, který připojí ten Stack Overflow. A na to, abych já to mohl spustit, tak se musím nakonfigurovat PHP. Jak jsem už to ukázal na těch slidech, tak PHP Unit se nám zvolává PHP Unit. A tady u toho remote intent, to už si to pamatuje, ten, co jsme nastavili. A já tady musím vysvětlit, kde ten PHP Unit je instalovaný na tom boxu. Takže já když tady kliknu na to volbě PHP Unit, tak u mě tady otevře okno, který je okno file systému na tom boxu.
takže vy musíte, je dobrý, že ten pitch, on je určitě nainstalovaný na tom boxu s jednou takovou výjimkou, kterou vysvětli, ale na to, abyste konfigurovali, tak nasměrovat DHB zemí, můžete používat cestu na FAR, používat to ten hotovol, který je kompulizor hotovol, a taky ten náš test, tam tady nějaký bootstrap file, tady zase vysvětlím, že používat ten bootstrap file, který já používám v těch projekt, ve chvíli to mám hotový, tak tady mapuju jednu metodu, kterou chci spustit, a vidíte, že zase se Vendant PHP Store používá nějaké svoje halery, které můžete nahlídnout. Není to nic dramatického, v podstatě nějakým způsobem dosává pak výsledky z toho a spustí vám to na tom boxu. Věc, který tady bude mluvit kolega po mně, je zbývat takové toho, už toho zdávat, ale základní věc, když něco dělám, prostě první musí fungovat testovat. Takže i když je to nějaký virtuální stránky, když je to někde jinde, tak kdyby tam neběhal Xdebug, já bych mohl vybavovat, tak by to bylo něco, co bych nechtěl. Takže ten Xdebug funguje na prostě testovat. S tím dalším nástrojům, které tam jsou a který se používají, věci jako PHP, Composer, se konfigurují se objektivním způsobem. Hodin může chci použít ten svůj remote detector a vysvětlím, kde to máme v tom sandbox nainstalovaný. Pokud ty věčky pocit, že těch věcí mám většinovce vysvětlí, kde je nějaký ten šas, který se to pouští. Ten samotný nástroj, takže to v případě, že to asi budu do toho používali tady. Vždycky stalo mi tak bylo, že je tam, nefunguje to a můžu je pěčky policky používat tohle cestu. Stejný platí pro mass detector a ani to nebudu ukazovat, protože ta konfigurace je stejná. Jedna výjimka je Composer na tom dálném stroji ještě nefunguje, ale většinou to není problém, protože co vy tady jednoduše máte, tak tu SSH session a z té vaší konfigurace vždycky z toho VPN, ale já se můžu zkusit šel na tom boxu a můžu prostě na tom boxu zkusit jakýkoliv příkaz, takže bych to užil po výučky mít nebo možná na té testy na něco. Ještě jednu věc, kterou já tady mám, kterou bych to určitě zmínil, tak je, nevím, jestli znáte Behut, znáte někdo používat někdo Behut? To je škoda, protože Behut je skvělá věc. Slyšel jsem tady dneska Selenium, taky když se jsme používali PHP Unit, byla pěkná podpora pro Selenium jedničku, což se jmenuje Selenium Remote Control, který používá JavaScript na ovládání toho prohlížeče. Ale dneska už je to něco, co je trifity, to už je to něco, co byste měli používat, protože se ale jenom Borka používá něco, co je webpr, ale bohužel v tom PHP unitu ta podpora je mizerná, kde bych to nepoužíval, existují nějaké alternativy, které jsou lepší, ale má to tu nevýhodu, jestli jste viděli se, že jste já to tady nemám. Je to něco, co se blbě čte, takže vy jako developer programátor řeknete fajn, já tam rozumím perfektně, protože tady je to get element by ID, button, press, click, find, nějaký expass expression a vlastně, že tam něco je, ale když tam chybí někdo cizí na ten projekt, ale někdo jiný, tak v podstatě z toho nepochopí vůbec nic. Ten Behut funguje trošku jinak, ta logika je úplně jiná, protože je to, měl by to být pro driven development, kde celý ten přístup tomu projektu je jiný, měl by to být trošku proces agile, ale tam já nechci. Pokud chci ukázat, tady jsem tvořil nějaký feature, nějaký scénario. V podstatě tohle, co vidíte, tak je ekvivalent toho Selenium testu. A musíte říct, že tohle se mnohem líp čte. A tohle to už si dovedu představit, že je dokumentace. A tohle by měla být dokumentace, kterou může číst dokoliv. A určitě tohle je taky věc, kterou já chci zkusit.
spustit z pěčky Store, ten výhat. Takže zase si řeknu na konzumní akci. Zase ten ten a plus tomu musím vysvětlit, kde mám ten výhat nainstalovaný. Můžu mu tam nacpat jen výhod konfiguration file, myslím, že to nebude potřeba. A ten výhat, co jsem nevysvětlil, tak výhat mě tohle ten scénář spustí a ty kroky, které tady jsou popsané, tak on je přeloží do nějakých těch kroků a la Selenium, to znamená navštívit osobota.cz a pak bych tam měl někde vidět video. A tak budu za odkazem srazit info a pak bych měl najít, jak jste se to koná s Prisma Foodlovers. Takže tohle to, když mám, tak jedna věc je fajn, já se to uskutečně. Tak jak tady pravděpodobně mě to chci hrát na tom, že mám připravený internet. Ne, jako to teď jsou po sobota. Tak já zkusím ještě jednu. No, ale tady to bylo to, a to můžu jít, já zkusím na překonce. A to můžu. To bylo lepší. A kromě toho, že já jsem s tím běhatelem, ten běhatel můžu zkoušet z toho pěčky story, tak takže toto se mi spustilo, co je tam zajímavé, když se podívám do toho výhat konfiguráku, tak je to použilo ten první driver, jelikož v tom výhatu máte několik driverů, musíte to spouštět pouze přeselným, můžete to spouštět s nějakým headlessem driverem, což znamená, že to je podstatně a podstatně rychlejší. Ale stejně tak můžete použít celý mimo, jestli chcete, kde už to používá pořádný web driver, anebo můžete použít věci jako Zombie.js a podobně. Tak, když jsem to spustil, tak ale zatím zase stojí PH, pro příkladu ten krok, který tady mám, I should find, bylo něco, co já jsem si musel nějakým způsobem implementovat, takže lidi si tam můžu hrát na ten a jak to PH je poštěný a jak ten krok je implementovaný, ve chvíli, kdy to měla nějaký psychusil a stejně tak, jako jsem vyvoval v PHP, tak já stejně tak můžu vyparovat s tím výhatem, když tam bude internet. Nebo je tak, mám internet, neukážu, takže to je k výhatu. Pokud byste se ptali asi na to, co je s tím Selenium, který znáte, tak toho Selenia tam bych doporučoval trošku jiný přístup. Sice to spustit na tom boxu, ale na tom boxu by nemělo moc smysl instalovat celý Firefox nebo instalovat plný browser, instalovat plný user interface a podobně. Ten box by byl hrozně nafuknutý, takže já osobně používám takovou filtru, že ten Selenium server pouštím u sebe. Ten server, který mě tady naběhne někde na portu 444. A já teďka, co potřebuji udělat, tak je v podstatě ten port forwardovat na ten box, tak aby z toho boxu ten výhad právě mohl volat na ten server. Udělaný je to následujícím způsobem, to vtečený SSH konfiguru. Tak tady nějaký remote forward je cesta. Já si forwarduji ten forward ze svého boxu ze svého desktopu na ten box. Takže já se pak můžu připojit přes CSH na ten box, který já jsem si spustil. A tím způsobem já si jakoby přestupím to ten Selenium server a testuju tady nadefinuji, že potřebuji JavaScript, že prostě headless browser mě nebude stačit. A pak to je to když jsem tam měl spustit ten VH test, ale zároveň
byste mě měl otevřít bude pustit celým servem na klasickým způsobem to, že ovládá velmi řeči. Výhoda je to, že ty testy pak probíhají včetně JavaScriptu a všechno. Nevýhoda je, že se vyvím není nejrychlejší, když tam drive je rychlejší než tam remote control. Takže to nám taky fungovalo, což jsem rád. Nevýhody. Takže to asi bylo prostě všechno, co jsem chtěl ukázat. Z těch nevýhod, které to má, tohleto řešení, jich moc není. Tento mozek, který jsem ukazoval, tak když by z toho bylo takový není mozek podporovaný. Pak je ta věc, ve chvíli, kdy vypíšete testy, tak potřebujete, často času se hodí mít PHP mít. A na to mám PHP Stormový Kenneth-Hallen Declaration, to znamená, že PHP Storm neví, kde PHP mít sedí. Tam samozřejmě nechcete mít situace, kde budete mít na boxu nainstalovaný verzi PHP mít výhodu a pak mít situace, kdy vy někde na desktopu máte jednu verzi PHP mít. Takže varianta je, že vy si můžete nasdílet ten folder, kde je nainstalovaný PHP mít ten výhod, a může to být přístupný jak na desktopu, tak na tom boxu. A by to asi vypadalo nějak takhle, že já se tam stačím external libraries a přidám si specify other. Nemůžu to specifikovat na tom boxu, musí to být, musí to sedět u mě, takže na tom případě by to vypadalo asi nějak takhle. Abych já vysvětlil PHP Store, že PHP mít existuje a já to vlastně PHP mít používám. Nevýhoda byla relativně, že je to trošku konfliktativní, jak musí vyvědět, kde by to žádnout, ale ty výhody toho, že pak v podstatě to PHP pouštíte na ničem, což je představitelné na něco, co si můžete spolehnout, tak si myslím, že obrovský. A i ve chvíli, kdy člověk je na Windowsu, tak nevidím důvod, proč používat Redmeta a nespouštět to PHP na Linuxu, když víte, že to stejně budete testovat na Linuxu. Jedna nevýhoda z Wavecentu na Windowsech, když jsem o nich promluvil, chce si tam nainstalovat nějaký Windows NFC plugin, protože jinak to sdílení souborů mezi Windowsama a Boxem je pomalý z důvodu toho, jak je to naimplementovaný ve Windowsech a ten NFC plugin je cesta, jak se to dělá na NFC plugin. Je to pomalý pouze, když tam máte tisíce a tisíce souborů, nejčí projekty to promluvili. No, takže asi takhle vypadá podle Wavecentu v PHP Store. Nějaký dotazy? A jaký rozdíl mezi Wavecentem a Dockerem? No, může to vypadat podobně, ale celkem zásadní. Wavecent běží na nějaký virtualizační nástroj, například nějaký hypervisor nebo něco jiného. Když to ten Docker je kontejner, a ten kontejner běží úplně jiným způsobem, ten kontejner je napojený někde na Linuxový kernel. Takže ten výsledek pro vás může být podobný, ale rozdíl je v tom, že vy provozujete čistý Linux, čistý Linuxový box nebo Linuxovský nebo cokoliv, co bude jiný, čemkoliv použijete. Jsou synchronované složky obou strany a cokoliv, je není to žádný async nic podobného, můžete použít async, potom to užijte, ale standardně je to na sdílení tak, aby cokoliv změníte PHP Store na tom svým desktopu okamžitě je změněno, není to synchronizováno, takže je změněno na boxu. Ale ty možnosti, jak ty složky jsou na sdílení, tam několik z možností je i async, pokud by to nešlo jinak, nebo NFS, ale okamžitě se to je synchronizováno. Běžně problém je, jako respektive musí být to, že to přístup v souboru tohle to se děje, že se to na Windowsech, na Linuxu, na OSX to není problém, na těch Windowsech chcete nainstalovat ten NFS plugin, který sice je beta verze, ale to je to lepší než standardní. Já bych řešil, když máš výhled kontextu třeba 1000 metod. Když mám 1000 metod, nemám tolik metod, většinou když pracujeme, tak používáme, nebo aspoň používáme, nějaký standardní
implementované metody z nějakého kontextu. Ve chvíli, kdy by toho bylo více, tak samozřejmě ten feature kontext, my třeba máme tu práci rozsekanou na projekt, takže kladu každý projekt, má ten feature kontext trošku jiný, takže já nemusím schávat do všechno do jednoho, radši se to rozdělit na menší projekty, protože u těch projektů pak řeším věci jako nějaké fixture manager a podobně, takže dnesku všechno do jednoho, do jednoho feature kontextu. Jak když je data váza, ale nikomu data data startuje tuto feature kontextu. U toho boxu, tohle je dobrá otázka z toho pohledu, že u toho boxu jedna věc, na kterou se dává bacha, tak je, když vypínáte počítač, tak je lepší ten box regenerovat přes pár schody. Protože když to neuděláte, teoreticky se měl rovnout, ale obsah to občas to dělá psím posy, takže co se týče té databáze, já to tu už spíš rozpovím, protože je to nějaká té databáze, je to něco, co se dá obnovit. Takže tam mě to zase tak trápí, ale nikdy se mi nestalo, že by ta databáze měla nějaký problémy data nebo něco, takže neměl jsem si to problémy, vyřešil jsem to. Pěčuji, co mě měla vůže, vždy jako závislost kompouzorné. Tohle je otázka o toho pěčky, kdy to vy ho můžete dodat jako dependenci toho vašeho projektu v kompouzoru, ano, ale pak můžete mít taky system-wide installation a záleží, jakoby zase jakým způsobem pracujete s těma projektama a můžete prostě pracovat s tím, že pro všechny vaše projekty pouštíte stejnou a jedný instalace pěčky unit a pak nevidím moc důvod, protože pro každý projekt to měl toho, když používám jenom 11. Ale je to praskové řešit od nějakým způsobem. Je to pro Windowsáky je to hrozně jednoduchý, protože si na to kliknu pravým prvě tlačítkem a ten nastaví ten Wagram na druhé straně. Tak... Co ty chce? Co ty chce? Ne, nic. Sám? Já tam rozumím, ale... Protože když jsou tam ty stavy, já jsem to zkoušel, ten problém je, že ta stavba, ona fungovala, jo, ta editace byla okamžitá, ale přístup do toho file systému na ty stavby, na druhé straně, to hrozně pomalej. Git má jednu věc, kterou fakt nemá rád, než je pomalý file systém. Git opravdu chce, aby ten file systém byl rychle. A tam je samba, tam zkoušel jsem to ve chvíli, kdy na těch minusech bylo pomalý a ta samba pro mě nefungovala. Z toho důvodu. Já mám taky nasvědčení na telefonech, na tisících, desetitisících tisících a tam to fungovalo, že asi vlastně měl víc. No, ale už jsem v těch minusech nějaký pátek udělal, možná něco do těch zlepšilo, jak bych se. Tak jo, myslím, že to další.